Takže zdravíme všechny. Dnes, dnes se budeme věnovat uh, Tibetu, a uh, s kolegou Petrem Jandáčkem jsme si proto připravili uh, prezentaci, která uh, bude nejdřív uh, trošku hovořit o orientalismu obecně, nebo o toho, jak chápeme my, a uh, pak se budeme věnovat uh, už těm areálově specifickým záležitostem. A na úvodním slajdu uh, tedy uh, vidíte dvojici fotografií, které jsme si vybrali uh, zcela záměrně samozřejmě. Uh, a měli by trošku možná korespondovat s uh, tím názvem naší prezentace, kdy uh, tam máme vlastně ty otazníky v tom názvu, jestli vlastně má uh, smysl, nebo jestli jsme... Mm, jestli máme právo zachraňovat Tibet a co je vlastně Tibet. Na tom černobílém snímku v kulatém rámečku vidíte podplukovníka Frederika Treverse O'Connora a Pančen z roku 1905, když vlastně Pančen byl na návštěvě Indie tam z toho, jak si krásně vyplývá tedy ten vztah mezi těmi dvěma, kdy to bylo, dovolím si tvrdit, pro Pančelámu asi poprvé, kdy seděl níže než, než někdo jiný v jeho přítomnosti, protože ta tradice v Tibetu praví, že by ten láma měl vždycky sedět nejvýše. A samozřejmě velmi podobně to potom působí i z, z té fotografie soudobé. My tím nechceme říct samozřejmě nic zlého, teda nemyslíme, ale pouze jsme na to chtěli upozornit jako na paralelu, která nám přijde zajímavá. A ještě je dobré připomenout, že v roce 1968 v publikaci Sira Charlesa Bella Tibet Past and nám kam si vytratil ten pulkovník O'Connor, a e, celou tu fotku vlastně zaujal pouze pančeláma, takže e, od roku 1905 jsme se potom zase tedy někam e, posunuli, když to tak řeknu. A já teď konc předám slovo Petrovi a my se budeme takhle střídat po slajdech. Tak, děkuju. Tak Martin už naznačil, o čem se bude bavit a já zkusím to jenom nějak schrnout jako tu linii nějaké naší argumentace nebo prostě hry s orientalismem a s těmi s těmihle věcmi. My samozřejmě výjdeme ze Sajdova orientalismu a podíváme se na to, jak vlastně rezonoval nebo jak byl reflektován v tibetanistice. On je tam hodně, hodně patrný. od k tomu se ještě dostaneme. Jenom tady na začátek bych si dovolil zdůraznit jednu věc. My se bavíme teda o evropské konceptualizaci Tibetu. Ano, to znamená skutečně o tom, co je Tibet pro, řekněme, pro nás Evropan, i když je to také zjednodušující, ale nemluvíme třeba o, nebo nebudeme mluvit nějak šířej o čínském diskurzu, ačkoliv třeba by to bylo taky, kdyby si třeba někdo vzal vzal ten literární, nebo ten, takovou tu sbírku povídek Vábení Kajlásu, tak třeba by šli udělat krásné analogie s orientalizací a dalšími věcmi a i ten čínský diskurs by byl samozřejmě velmi zajímavý a budou tam taky nějaké paralely, ale skutečně bavíme se o tom pohledu, o tom pohledu my řekněme, evropané, euroameričané nebo tak a Tibet. Pokud jde o tu teorii nebo o ty vlastně aplik o takové ty, řekněme, aplikace orientalismu v tibetanistice, tak se budeme věnovat hlavně takové nejvýraznější nebo nejdiskutovanější publikaci a to jsou Prisoners of Shangri-La. Jejím autor autorem je Donald C. Lopez junior a vyšla roku 1998. Vynal to University of Chicago Press, to znamená, do jako seriózní prestižní nakladatelství, nicméně k tomu, co je to vlastně za žánr, se ještě ještě o klikou vrátíme. Tahle ta kniha vyvolala poměrně intenzivní diskuzi mezi Tibetanisty, asi podobně jako prostě Sajdův Orientalismus, vyvolal diskuzi třeba na trochu obecnější rovině a ta diskuze proběhla hlavně na dvou platformách, jednak Journal of the. American Academy of Religion, což vlastně je zase prestižní žurnál, prestižní společnosti, existující víc než přes 100 let, že ho vydává Oxford University Press, takže prostě určitě vznešená platforma. A další byla reakce George Dreyfuse v Journal of the International Association of Tibetan Studies, což je taky vlastně, to je jako si online žurnál, vychází od roku 2005 a hned jeho první číslo se poměrně rozsáhle zabývalo řešení vlastně tohoto problému Tibet a orientalismus, eh, Prisoners of Shangri-La. Jenom taková poznámka na okraj. Všimněme si toho, zvláště to, trochu to bylo vidět na tom článku, co jsme vám posílali k přečtení od George Dreyfuse. Všimněte si, že když se mluví o orientalismu, tak se poměrně rychle nebo poměrně plynule přejde k nacionalismu a že vlastně tahle ta diskuze o, o tom, jako jestli náhodou někdo nebo my nebo tibetané, jestli, jestli pro ně ten koncept Shangrily a toho vlastně ten orientalismus, koncept Tibetu není svým způsobem vězení, tak se vlastně poměrně rychle dostane do roviny, zda jsou tibetané národ, v jakém smyslu a vlastně je tady poměrně jaksi zajímavý moment na rozdíl od národů, o kterých už jsme tady slyšeli mluvit a to ten, že tibetané neprošli tak docela kolonizací. Ono samozřejmě je tady taková ta podmínka, nebo podmínka, taková ta saltwater thesis nebo blue water thesis, že jde o to, že by nějaká zámořská velmoc je ovládala a podobně. Nicméně, nicméně ten Tibet byl takový, že tam vlastně byla spíš, spíš nějaký vliv vlastně nějakých suzerénů a vlastně byl, jak, jak, si Donald Lopez tvrdí, že neprošel, neprošel kolonizací a že instituce jako třeba tiskový kapitalismus, cenzus, mapa nebo muzeum se prostě vyvíjely v Tibetu a o Tibetu poněkud jinak, s čím by samozřejmě šlo polemizovat. Nicméně Lopezův argument je ten, že tím se pro nás Tibet stal vlastně jakousi, jakousi si komunitou, nebo tím se Tibet stal spíš jako komunitou, do které někdo patří nebo a definovanou částečně, částečně nábožensky, než jaksi národním, národním státem. A ty pokusy vytvořit tibetský národ, ná, národ no, spíš tibetský národ, jsou v podstatě tibetský národ v takovém našem slova smyslu, jsou poněkud pozdější. No a z toho, z toho, samozřejmě vyplývá celá řada otázek. Kdo jsou tibetané, kde je Tibet, kdo vlastně za Tibet mluví a koho, z čeho a jak osvobozujeme nebo zachraňujeme nebo kam jej uzavíráme, když teda se stýkáme s Tibetem, když mu pomáháme, když ho ovládáme nebo cokoliv dalšího, proto teda ty otazníky v tématu přednášky. A vlastně pokud jde o tu, ten Poslední mod, tak my se zkusíme, zkusíme i udělat nějaké aplikace nebo nějaké ukázat nějaké příklady e, a vlastně zamyslet se e, nad tím, e, proč jsme si utvořili Tibet, jak říká López, jako e, svým způsobem. E, umělecké dílo, které vzniklo nějakým výběrem a vlastně které se stalo jakýmsi ideálem, který má poměrně málo základů v nějaké historii. I když samozřejmě tam je otázka jak si určitého toho, co je historie, co je skutečnost, co autenticita a to pak bude reflektováno i v té diskuzi, kterou Lopez vyvolal. A byli bychom určitě rádi, abyste se do diskuze zapojili. A jenom taková ještě poznámka na možná závěr tohoto slajdu. Jde o to, jak už Tady říkal kolega Šarže dříve, jak na no, to narážel, že vlastně v, probléme, v problémech, jako je třeba orientalismus nebo postkoloniální studia nemusí tak docela jít o nalezení řešení, ale o to, aby určité věci zazněly, abychom je měli na paměti a abychom, abychom třeba k tomu přistupovali s určitou reflexí. A to myslím, že dělá i Lopes, ačkoliv ta jeho kniha vyvolala poměrně dost velkou diskuzi, tak on říkal, že ta kniha nebyla vlastně napsána proto, aby jako někoho chválila nebo hanila, nebo aby rozlišila aby rozlišila dobrou tibetanistiku od špatné nebo fikci od vědeckého poznání nebo vědecké poznání od, populární, od populárního pojetí, ale aby ukázala, jak se, že toto nejsou oddělené roviny, že se různě slévají a že bychom to si měli, měli mít na paměti. Tak já si, já si dovolím posunout slide a jenom tak lehce pro připomenutí. Je dobré mít na paměti, že ty sideové předpoklady nebo ty sajdové Hosajdovo no, pojetí je hodně fukotovské. To znamená, poznání orientu už se souvisí s jeho ovládnutím, souvisí vlastně s mocí a vlastně jak jsme, si, jak jsme se orientu zmocňovali nebo si jej podmaňovali, tak jsme jej poznávali. A naopak, to je otázka, která část této hry přišla kdy a e, podobně. Ta moc v těch fukotových koncepcích je rozložena, je depersonalizována, decentralizována a stává se vlastně jakousi jak tomu třeba říkal Foucault, dohlížet a trestat mocí disciplinární. Není, není tady teda nějaké centrum odporu vně této moci, jak to třeba poukazuje v dějinách sexuality a v podstatě možná toto mělo vliv na to, že Donald Lopez označil vlastně ten celý západní koncept, konstrukt Tibetu, já myslím, že trochu nešťastně, jako vězení, jako takovou tu pr prison of Shangri-La. A vlastně tím, v tomhle pojetí bychom mohli tvrdit, že tím, že jsme ten Tibet uchvátili, ačkoliv ne tak úplně docela fyzicky, aspoň ne tedy evropané, tam byl spíš takový jaksi vliv politický a ekonomický a tak dále, tak vlastně jsme jej vyprodukovali, nějak jsme si jej vystavěli, jak tomu říká López, jako vězení, ve kterém se tibetští lámové v exilu a jejich žáci jsou zároveň jaksi vězni i dozorci a Tibet je tak Všude a nikde je mimo čas a místo, a vlastně my jsme se stali zajatci vlastního výtvoru. O tom, kdo vlastně jsou ty zajatci a čeho, tak se vedly poměrně intenzivní diskuze, a já si úplně nemyslím, že z toho Lopezova pojetí je to zcela jasné. On Lopez taky k tomu přistupoval dost kreativně, jak si s tím trochu hrál. A tak. A já mám teď takovou ještě prémiovou, prémiovou poznámku tady. My jsme se vás prali na začátku semestru na ten avatar toho předmětu. Můžu se zeptat kolegů studentů, zabýval se tím někdo? Díval se někdo na ten avatar, který to v těch týmech má? Já ještě chvíli počkám, protože chvíle trapného ticha je dobrý prostředek v té online výuce. No, Dobře. A pan kolega Brezina chtěl něco říct? Je to tak? Ne, ne já jsem jenom chtěl říct, že, že, že vlastně, že vlastně, teď jste použil přesně ten Foucaultovský diskurs dohlížet a trestat, protože to byla taková otázka, která až jako vlastně nám měl ukázat, jaký jsme blbce, že jo, Když to někde jako Aha. ne, tak to se... To se, <laughs> ale to, je nadsázka, samozřejmě, to, je to, to jsem, nadsázka, to se, to jsem, to jsem určitě nemyslel, ale my jsme, my, jsme, my jsme, si tam prostě zkoušeli hrát s nějakýma reprezentacema, jako Orientu a podobně a zajímalo nás, jestli, jestli třeba je ta hra jako pochopitelná, jestli se na ní díváte stejně a tak? Jo, to samozřejmě ano, to samozřejmě ano, jo, jestli zní otázka takto, tak tak odpovídám ano. Je to naprosto pochopitelné a a, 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 a chytáme to, no, si myslím, za sebe teda Jo, dobře, tak já, já to zkusím, já zkusím vysvětlit, jak jsme, to, jak jsme to mysleli, když jsme tam dali ten obrázek toho avataru, který docela úzce souvisí i s tím obrázkem, co vidíte teďka na pozadí té naší prezentace. Jo? Eh, to v pozadí té naší prezentace je eh, zaříkávač hladů od Žána Leona Žeroma z roku 1879. Momentálně je to teda v amerických, v amerických sbírkách, tenhle ten obraz. A vlastně výsek z tohoto obrazu eh, byl na obálce prvního vydání Sidova orientalismu. Aha, eh? tak pardon, tak teď do toho vstoupím. Ano, jestliže se máme podívat na ten obraz, tak tam jsou, eh, eh, když bych to řekl za sebe, Vlastně všechna možná kliše, která si člověk ze západu představuje pod pojmem Orient. Za mě tam už jenom chybí teda aladinová lampa a letající koberec možná. Jo? Jinak je tam úplně jo. všechno. Je tam je tam všechno a zároveň ještě e, mi připadal, na, e, je, je tam dobrý moment, ten, že ten obraz se tváří velice reálně. Jo? Že je to taková skutečná neskutečnost, skutečná zhmotněná fantazie. Jo? Přesně, přesně. Já, já, docela často do Orientu jezdím a když, kdy, když, tam vždycky beru někoho, kdo tam ještě nebyl, tak ten tam jede přesně s touhle představou, že tohle tam uvidí. Jo. Posvátní muži na, na březí gangy, osvícení, otevření čaker a, a, tohle to je teda spíš Blízký východ, ale takhle si běžný člověk, který tam nebyl, představuje to, že tam je tohle to fyzicky. Jako. Jasně, tak je to prostě, to asi, tím asi site narážel na to, že, to, že, prostě, že, se to objevilo na prvním vydání orientalismu. Nicméně my jsme chtěli, aby ten avatar toho předmětu, co je vidět v Teamsech, aby byl takový trošku jako zahalenější. A proto jsme, proto jsme vlastně tam také dali zaříkávačku hadů, ale zaříka, nebo zaříkávačku hadů, to je asi zaříkávač ten od Jeroma. A ta je od Andryho Rusoa je mladší z roku 1907, takže jsme trošku si hráli s tím, že je to orientalismus po Sajdovi, jako, jako byl jaksi Ruso po a plus je tam ještě několik dalších takových věcí, s kterými bychom si mohli třeba o nich uvažovat, nebo prostě pěkných paradoxů, například, těch, že, že jak si Žerom navštívil Egypt a kdežto to Ruso byl sice celníkem, ale upotravní na ně, takže tam spíš jako ten chodil do botanické zahrady v Paříži. A vlastně, že ten Žeromův obraz aspiruje na tu skutečnost, ale vlastně je takový jako neskutečný. Zároveň ta hlavní postava, že v e, Žeromově pojetí stojí k nám zády, kdežto v tom Rusově se k nám obrací a možná, že s námi vstupuje do jakéhosi dialogu. Zároveň je, ale možná ještě exotičtější nebo nějaká tajemnější a tak podobně. Takže s tím jsme si jenom chtěli hrát, tak jsme jako chtěli se zeptat, jestli, jestli, třeba, jestli třeba, ty, tyhle, ty, eh, tyhle, ty hry byly, byly, jasné. Tak, ale to už, to už bych vás, to už bych, to už bych eh, trochu zdržoval, posuneme se, posuneme se dál a předám slovo panu kolegovi Hankerovi. Skvělý, děkuju. Nám přišlo užitečný ještě, co se týče toho orientalismu, se podívat vlastně na první české vydání orientalismu. Protože, jestli se nepletu, o tom tady vlastně ještě řeč nepadla a k němu vlastně vyšla dokonce recenze od Honzy Lukáše z roku 2008, ze které teda citujeme. Said přiznává, že obraz Orientu jako celku v západním pohledu kolísá mezi pocity opovržení a radostným rozechvěním či strachem z neznámého. Jednoznačně ale podle něj převládá pojetí Orientu jako něčeho neměného, zaostalého a obecně podřadného, čeho je třeba se obávat a ovládnout to. Já to tady zmiňuji právě kvůli těm dvěma polohám. Od toho opovržení až po to radostné rozjechvění či strach z neznámého. Neboť pro ten orientalismus po Tibetsku, řeknu, je poměrně užitečné si tu definici, tu širokou definici toho orientalismu trošku přebrat, aby nám z toho vyšlo ten diskurs tibetský. A proto eh, orientalismem ve vztahu k Tibetu myslíme nějaký soubor popisných atributů, nějakého koherentního, emocionálně zabarveného západního diskurzu nadřazenosti nad jiným, to je nám jasné. Paranoidně se potácející mezi snahou o ovládnutí poznáním, uchvácení a snahou o inspiraci nějakým alternativním východiskem, co znamená být uchvácen. A mezi těmihle těmi dvěma polohami se právě budeme pohybovat v té, vzhledem k tomu Tibetu. Dole jsem ještě dal pro zájemce zajímavý odkaz od Fikreta Guvena, kde vlastně schrnuje všechny kritiky a antiteze Proti Sajdově orientalismu v jednom přehledném článku. Vřele doporučuju k přečtení. Tak, a teď koncuž k samotnému Tibetu. Já jsem si eh, trošku tady inspiroval eh, knížkou od Martina Brauena Traumwelt Tibet, nebo Dreamworld Tibet v angličtině, eh, ve které ten eh, orientalistický diskurs vůči Tibetu rozděluje na čtyři fáze. A mně to vlastně přišlo protože my jsme chtěli e, přijít e, původně s něčím podobným v rámci této přednášky, ale samozřejmě jsem zjistil, e, že už tím někdo přišel před námi, takže jsem nevymýšlel nic nového a je, zrecykloval jsem tedy jeho myšlenku. E, vlastně on ten diskurs rozděluje na čtyři fáze. Ta nejstarší, které říká Utopie, se vyznačuje vlastně křesťanskými misionáři, kteří hledali nějaký pozemský ráj, řekněme, nebo nadpozemský ráj, a při svém hledání našli Tibet, do kterého si potom projektovali některé svoje křesťanské hodnoty, například o Svaté trojici a tak podobně. A tahle ta představa vlastně trvala, řeknu, skoro 800 let. Najednou koncem 19. století se objevuje Helena Blavacká z teosofické společnosti, která je Tibetem zcela fascinována a zejména jeho eschatologickou koncepcí O které bude e, řeč e, následně, a je fascinována vlastně nějakou moudrostí, kterou nám Tibet může poskytnout. A e, nějakým záhadným způsobem v Tibetu nachází e, arijské lamy, nebo tedy e, učitele arijského původu. A e, Martin Braun tento, tuto fázi, která. Vrcholí vlastně v první čtvrtině 20. století nazývá Šambala, podle mýtu, o kterém si za chvilku budeme vyprávět. Ta následná fáze, tak tu odstartoval James Hilton v roce 1933 se svojí poměrně delší novelou nebo kratším románem, záleží na tom, jak se na to chcete dívat. Lost Horizon ztracený obzor v češtině, pokud se nepletu, e, ve kterém představuje zcela, nový, e, zcela, zcela nové slovo shangri -la. To si také vysvětlíme. A e, tahle fáze se vlastně vyznačuje tím, že e, je už ne áriští, ale řekněme západní lamové obecně. Uh, jsou uh, schopni od někud z vzdálené lokality stimulovat naší představivost o té dané lokalitě. A celé je to zahalené uh, růžovými brýlemi a mnohdy až absurdní romantizací. No a uh, poslední fází toho diskurzu, fází, ve které se nacházíme nyní, je uh, podle Brauena takzvaná dharmala, Uh, a ta se vyznačuje tím, že ten posvátný, uh, všudy přítomný Tibet, ten zde dávám do úvodzovek, uh, protože se z něj stala jakási uh, létající, řeknu, létající vysněné místo, tak se vlastně přesouvá do to centrum, jeho se přesouvá do exilu a uh, trousí se všude možně po světě. Zároveň centrem toho celého, toho celého diskurzu se stává dharma, tedy nauka buddhistická, ze které se stává komodita a je vlastně na prodej. A Tibet vlastně v téhle fázi úplně mizí a je nahrazen něčím, co je daleko méně hmatatelné, a to právě tou naukou. Já jsem samozřejmě jako příklad dal na pozadí. E, obrázek, e, který... To, to jsou vlastně puclíky, které si můžete koupit e, na Amazonu. Je tam e, tibetská divka, e, samozřejmě vpravo jak, vlevo e, tibetský mastiv, e, oděná v tom klasickém rouchu. Ty puclíky stojí asi 10 dolarů. A e, je to podle mě jako takové symbolické vyvrcholení té, té komodifikace e, toho Tibetu. A když se podíváme na další slide, tak tady vlastně dole pro připomenutí jenom ty čtyři e, fáze, abychom na ně nezapomněli. Utopí tou my se zabývat nebudeme. A ta šambala, e, to je fáze, kterou, jak jsem říkal, odstartovala ta blavatská, 1870 začala publikovat. E, David Nílová, e, která potom o Tibetu masivně publikovala, překládalo se to i do češtiny počínaje ro rokem 1927. To byl skutečně ten vrchol. České prostředí je samozřejmě o trošku spožděné, jak už to tak bývá, takže my tady máme David Nealovou až ve 30. letech. Ale eh, následuje ten James Hilton roku 1933, a eh, bez zajímavosti jistě není, že vlastně eh, Během těch let 1912 až 51, to by vlastně období de facto nezávislého Tibetu, kdy ten Tibet figuroval skutečně jako solitérní, solitérní politická entita, nebo se tak aspoň snažil. Bohužel se mu to ovšem nepodařilo, že vlastně si nedokázal najít silného spojence. A e, do toho vlastně vstupuje Cyril Hoskin, neboli Lobsang Grampa v roce 1956, což znamená už v době e, okupace e, Tibetu, se svým e, mystickým románem Třetí oko, e, na který teda potom navázal celou úspěšnou sérií. Já to jenom krátce vysvětlím, opět tkví v tom, že e, anglický nebo teda britský, e, britský Eh, opravář eh, Trubek eh, se vydával za eh, tibetského lámu nebo za převtělence tibetského lámy a eh, astrálně cestoval do Tibetu díky svému třetímu oku a objevoval tam eh, samozřejmě nějaké znalosti, které, které svým čtenářům sděloval eh, skrz své publikace. Je to poměrně šílené a bizarní. Eh, Samozřejmě, se k tomu ještě v, tém roce, v témže roce vyjadřovali někteří tibetanisté. A e, potom, o pár let později, ještě vlastně stále e, e, v tom, e, řekněme, v té fázi Shangri-la, přichází ten Sajdův orientalismus, 78, že ano. A vidíme, že e, to je takový self-reflection point pro mnohé tibetanisty a nedlouho poté už se vlastně začínají objevovat první kritické úvahy o tím, o, o tom, co to je ta shangri kde se vzala ta inspirace a, a tak dále. My vidíme, že v té době, tedy po, od roku 51 do nějakých 90. let, řeknu tak e, dalé láma se vlastně přesouvá do exilu, e, vydává svou první biografii, e, v reakci na toho navštěvují bítníci mm, a e, on se následně vydává na západ, do Evropy a potom dokonce do Ameriky, e, aby v roce 74 vlastně úplně utichl jakýkoliv tibetský odboj. Takže vidíme, že přibližně 20 let potom, co... E, Přestal existovat nezávislý Tibet, tak teprve utichl uh, poslední uh, tibetský odboj. A v roce 1977, samozřejmě, pekingské jaro, co má rozvolnění myšlenkové, podobně jako pražské jaro, že jo, deset let předtím. A uh, v 80. a 90. letech Tibet uh, zjišťuje, že potřebuje mít nějakou komoditu na svém trhu, uh, nebo na tom uh, politickém globálním trhu. A tak začíná exportovat uh, nauky kála čakry. A vytvářet nebo navazovat nějaký náboženský dialog s ostatními náboženstvími a církvemi a tak dále. A v tu dobu právě také se začíná objevovat ten, ten reflexivní diskurs v tibetanistice a začínáme si uvědomovat přítomnost toho orientalismu ve vztahu k Tibetu. V roce 1990, eh, nebo 89 teda vlastně, eh, Velha se, se, naopak brutálně přitvrzuje a eh, Dalaj Lama získává Nobelovu cenu míru, aby ho eh, rok poté uh, ve svém prvním projevu vlastně pozval oficiálně Václav Havel do České republiky. A ten specifický vztah Tibetu v českém prostředí vlastně v tu dobu eh, eh, zažívá ten svůj rozkvět. Musím zmínit, v roce 97 vlastně podle mě vrchol takové té tibetské prezence v tom globálním diskurzu filmy Kundun a 7 let v Tibetu, protože to znají, to známe, myslím, jak všichni z nás, tak i naši rodičové, dokonce moje babička viděla 7 let v Tibetu. A potom na přelomu tisíciletí samozřejmě si zase uvědomujeme ještě tu hlubší vrstvu toho, té, se, té sebereflexe a e, reagujeme na ty Prisoners of Shangri-La, o čemž bude e, řeč později. Já tady teď jenom e, řeknu, protože e, jsme, nebo v dalším slajdu se podíváme od té shangri abychom si vlastně řekli, co to je, zpětně k jejím kořenům a potom tu e, současnou řeknu, vlnu toho diskurzu, kterou teda Dar, Be, Bernbaum nazývá, pardon, Bernbaum, Braun nazývá darmala, si nechám nakonec jako trošku ji oddělím od toho. Eh, tak, co to vlastně je ta Shangri-La? Shangri to je to Hiltnovo romantické údolí, ve kterém píše, o kterém píše ve svém románu eh, pod Lama séri, tedy nějakým uh, klášterem, který je obývaný uh, západěny, kteří tam stráží jakési, uh, jakousi, jakési poklady a moudrost veškeré civilizace. Teď samozřejmě otázkou je, co, co to je ta civilizace. Jestli je to jako ta tibetská civilizace uh, nebo západní civilizace v tom Hiltnovu je pojetí je to ta západní civilizace, což je právě to bizarní, že my potřebujeme ty eh, tibetany, eh, eh, aby nám poskytli prostor k tomu, abychom si my sami tam mohli u nich strážit, eh, jako, nebo nastavit takové zrcadlo a strážit si tam eh, tu, ty naše poklady a boudrost. Eh, eh, to shangri jako slovo vlastně to eh, vůbec nic neznamená. Ten autor se nechal primárně inspirovat pouze nějakými cestopisy od Huce a Gabeta z roku 1850 a pak párkrát navštívil muzeum, British Museum, kde jsou tibetské sbírky a toho natolik oslovilo, že samozřejmě tedy přišel s nějakým tibetsky znějícím názvem. Ale ta představa, kterou nám vlastně Předestírá v tom svém románu není úplně originální v, v tom jeho pojetí. On se inspiroval tím e, konceptem šambala, e, v tybečně je v češtině tomu e, říkáme hrozně hezkým slovem zřídlo štěstěny, e, což e, právě odkazuje na ten e, eschatologický rozměr celé té šambaly. E, O čem to tedy vlastně ta šambala je? Šambala je, řekněme, skryté, skryté, království, o kterém se píše už v Mahábárátě. A králem, tam je nějaká linie královská, a tím posledním králem v té, té šambaly je jakýsi Kalkin. A teď proč je to, jakoby, tak e, řeknu, inspirativní, ale zároveň nebezpečné, protože tenhle ten e, mýtus říká, že vlastně nastane takový blitzkrieg. E, že vlastně kalky se zrodí v době velkého úpadku na konci naší kaliugy, aby v čele e, nějaké velké armády porazil barbarská vojska a tím znovu ustanovil dobu očištěnou od nevědomosti a znovu roztočil koleso nauky, samozřejmě buddhistické. Nebo v tom pojetí tedy předtím ještě hinduistické. Brahmani se tedy opět ujmou svého původního postavení ve společnosti a započne tím nová Juga. A ten kalky se vlastně následně stane svrchovaným vládcem úplně celého světa. A jeho posláním tedy není, jak si poučit svět, jako dalai Lama třeba, ale on přišel co by e, nikoli tedy jako učitel nebo spasitel, ale jako ničitel. Ano. A to je důležité si uvědomit, protože to je vlastně proč celý ten e, mýtus o šambale byl adaptován v tom buddhistickém prostředí a e, proč je to ten vývozní artikl e, těch tibetanů, že vlastně ta, ta náuka, ta je kála kála čakry, e, kála čakra tantra, koleso času, e, ta vznikla vlastně v reakci na přítomnost e, muslimů. V 10. a 11. století, když se poprvé dostali do Indie. Takže to je vlastně ten eschatologický účel toho proroctví. A to je i to, co, jak si teda Hilton vypustil z toho svého, z toho svého pojetí té šangrily. Ale je to pro nás pořád důležité, protože, protože to zároveň vrhá takový jakýsi stín na, to, na tu šambalu, která bývá často identifikována přímo s Tibetem. Otázka tedy zní: Je Tibet šambala? potenciálním hrozbou, nebezpečím pro nás, nebo je naopak zdrojem nějakého dosud neznámého poznání, které nám může nějak pomoci. A to samozřejmě nevíme, ale opět se tady ozývají, ozývají jaksi ty dva póly toho, toho diskurzu, totiž, že na jednu stranu my od Šambaly, od Tibetu, nebo Tibetanů teda, něco očekáváme, něco, co neznáme a co je pro nás jako tajné a super, ale zároveň se bojíme, jaký to nás může mít vliv a potenciálně to může být i pro nás třeba barbarské. O tom bude teď hovořit Petr. Tak děkuju, děkuju za slovo, já si tady, já si tady převezmu jenom prezentaci. Tak, to bylo jedno teda pojetí Tibetu, jako jakási skrytá země, která, v které bychom měli najít nějaké duchovní poklady a podobně, ačkoliv možná je tam takový ten paradox, že možná jsme tam ty poklady i dokonce mi vložili, nebo že ty poklady jsou takového jako typu hodně svázaného s naším, s naším jaksi pojetím. Nicméně pak je tady jakoby takový druhý pól a ten zobrazuje Tibet ne jako nějakou zemi, zemi zřídlo štěstí, moudrosti, a podobně, ale jako vlastně muzeum, jako jakousi kuriozitu, jako relikt, jako něco, co uvázlo v čase a na co jsme, na co jsme narazili a, a nad čím teda logicky máme určitou převahu, ať už materiální nebo i duchovní a s čím teda musíme něco dělat, buď tomu nějak pomoct nebo to nějak konzervovat pro poučení příští generací nebo něco podobného. A tohleto pojetí asi úzce souvisí s vlastně s ambicemi, řekněme o kolonizaci nebo o Obsazení, obsazení, získání e, Tibetu. E, když bychom se podívali, já jenom zkusím načrtnout velice lehce, protože nemáme na téhle přednášce nějak extra moc času, ale bylo by to jistě nesmírně zajímavé téma, třeba na esej. Ale když e, načrtneme, jak se mohla vyvíjet taková ta e, dynamika toho muzea, kdybychom se podívali do, e, řekněme, e, řekněme zdrojů e, vlastně indických, e, britských koloniálních zdrojů e, z konce 19 století, jako jsou třeba takzvané gazetíry. Jenom já možná vysvětlím tenhle ten pojem. V té britské koloniální správě. bylo, bylo vlastně zvykem, že k celé Indii a ke každému regionu byl vypracován takzvaný gazetír. A to byla prostě příručka, která byla několika set stránková z a zobrazovala nebo popisovala velmi podrobně geografii těch míst, jejich etnografii, hospodářství, a tak podobně. A představa byla taková, že když někdo bude district officer, tak si prostě vezme do začátku ten gazetýr a podívá se do něj a tam už je vlastně, tam už je vlastně dáno, jaké typy lidí nebo kdo tam, kdo tam, žije, co tam dělá, kdo je, jaké ty kmeny jsou, jak si, nebo kmeny, nebo jak tomu říkat, prostě jaké ty skupiny lidí jsou bezpečné, nebezpečné vlastně a takový jako návod, jak s tím, jak s tím nakládat. Tyhle ty, Gazzettiere, ehm... Um... Kdybychom se podívali do toho, co se týká Tibetu, respektive tibetského kulturního prostředí, to znamená, takový gazetír existuje pro Sikim, protože political officer v Sikimu řešil v té době Bután i vlastně Tibet, ačkoliv v Tibet tedy nebyl jaksi pod britskou zprávou, ale prostě komunikaci by řešil zpravidla political officer v Sikimu. Tak takové ty, nechci říct první zprávy, ale ty systematické zprávy z konce 19. století, ty vlastně, ty Tibetiany až tak jakoby neuzavírají do nějakých. nějakých jako té muzejní metafory, do toho, že jsou vlastně objekty v muzeu. Ale ty se snaží docela. Samozřejmě jsou tam zkreslení, jako ve všem, co zkoumáme, co píšeme a tak dále, ale snaží se vlastně spíš popsat tu situaci, jaká tam je, to znamená, jaké je tam hospodářství, jaké jsou tam možnosti, kdo tam vládne, prostě jsou poměrně pragmatické. No a vlastně pak přichází, tam samozřejmě docela zajímavá zpráva je dostupná, nový případně můžu i nazdílet, z roku 1893, kterou napsal, kterou napsal Hamilton Bower, to byl takový cestovatel po čínském Turkestánu, Tibetu, britský rozvědčík, takový ten typ koloniálního hrdiny, plus pokud někdo znáte Bauerův rukopis, tak je to ten samý bor, starý sanskritský zdroj vlastně ze střední Asie, čili je ještě nám taky tam rezonuje, rezonuje, nebo je blíží se ke konci velká hra a podobně. Nicméně tyhle, tyhle ty zdroje, stejně stejně jako třeba gazetír e, Sikimu, e, když si vezme to, on je poměrně rozsáhlý, ale e, zase, zase ty Tibetiany tolik, bych řekl, neredukuje. Je tam prostě snaha o popisnost e, poměrně velká a e, ty, ten má více spoluautorů. E, Za znínku by zdal e, Herbert Hope Risley, e, který byl vlastně etnograf, měl mnoho společného i s tím velkým kolonialismem, cenzem v Indii, při kterém vlastně se použil kastovní systém, čili zpětně se vlastně to, co nějaká ta abstrakce toho, jak ta společnost funguje, se zpětně aplikovala vlastně na tu společnost v rámci té výkonu nějaké moci a vlastně i poměrně dost jako jel v rasových teoriích, takže tam skutečně byly i takové ty představy o tom, že když vyfotografujeme ty antropologické typy, ty druhy lidí, tak vlastně, tak vlastně budeme z se na toho člověka podívat a už jenom z jeho fyzických nějakých projevů nebo vzhledu určit, k jaké patří skupině, nějak ho zaklasifikovat a podobně. Ale zase ten, ten diskurs o tom Tibetu nebo to pojetí toho Tibetu není nějak až tak jakoby redukující, bych řekl. Stejně tak, stejně tak tam psal L.A. Hodl do tohoto gazetíru, to byl vlastně lékař, amatérský archeolog, zase takový ten typ koloniálního vzdělance, on se zabýval klínopisem, sumerštinou a tak dále, byl znalec buddhismu. Jeho tibetní Buddhism, Lamaism je velice známá, známá publikace na tohle to, eh, téma. A nebo dokonce John Claude White, o toho se budeme ukazovat fotografie, byl to inženýr, fotograf a byl taky political officer v Sikimu. To znamená, že do jeho gesce eh, spadal, spadal vlastně, řekněme na přelomu 19. A 20. století eh, vlastně i Bhutan a eh, Tibet. A vlastně určitý obrat bych viděl, samozřejmě ono je to zjednodušení, jako všechny naše abstrakce, ale určitý obrat bych viděl v roce 1903 a 4, kdy byla vlastně taková, kdy proběhla ta Junghazbendová nebo britská Mise nebo expedice do Tibetu. Ono je to vlastně. Ono je to vlastně vždycky pojmenováno jako eufemizmy. Šlo v podstatě o to, že Britové měli jaksi problémy s vymezením rozhraničení v a, a jako měli zájem, nebo chtěli jednat s Tibetem, ten Tibet se izoloval, došlo k násilnému otevření, to znamená prostě jednotky Britů zhruba o síle, uvádí se kolem několika, nižší tisíce, jakoby vojenského personálu, kolem tří tisíc, plus nějaký podpůrný personál, tedy došli až do Hasy, Lama utekl, začali tedy jednat, jednat z jeho zástupci, byla podepsána lhaská dohoda, která de facto de facto, de facto uznává Británie za suzerena Tibetu. Potom byla později utvrzována, bylo dál řešeno vlastně to rozhraničení a podobně. A tady se dost objevuje a už velmi silně metafora Tibetu jako muzeum. Konkrétně já tady mám citát z knihy Parsevala Landa, to byl mimochodem dopisovatel Timesu, který byl přítomen na této expedici. A nebyl tam sám z novinářů. Tak vlastně, tak vlastně a t kromě toho, tak část doslů v této knize napsala, napsali i ty účastníci té expedice, ty koloniální, řekněme, úředníci, vojáci a podobně. Konkrétně v tomhle případě to byl William Frederick Travers O'Connor, o kterém už znáte z úvodní fotografie, říkal vám o něm Martin, eh, tak vlastně tento gentleman eh, byl tlumočníkem eh, Young Husbandovy expedice. On eh, uměl tibetsky, eh, on byl dřív eh, působil Gilgitu a eh, v podstatě potom, eh, potom eh, vlastně eh, přešel, přešel do Tibetu. Jeho paměti jsou jako upravdu eh, ukázka typická koloniální literatury, eh, tak, nebo jako těch koloniálních vzpomínek, ono se to jmenuje On the Frontier and Beyond, jo? to popisuje, jak prostě sloužil na té výspě britského impéria a tak dále. Bezvadný fotografie, jestli, jestli by někoho zajímalo, super téma na esej. A tenhle ten O'Connor vlastně se vyjádřil o Tibetu tímto způsobem. Každý Tibetan, ať už vysacené nebo ní se postavený, je zvláštnost, která by měla být v muzeu čili tam už je jednoznačně prostě eh, jednoznačně ten Tibet je nějaká prostě nějaký relay, který z chodu okolností tady jako přežil a my teďka prostě my, my teď jako se na něj vlastně díváme jak to třeba bylo ve středověku. Tento diskurs se pak rozjíždí potom po té Yonghas Misi eh, měli eh, tibetané tibet eh, měli britové vlastně obchodní, ono to bylo vždycky na bázi obchodního zastoupení, ale bylo to jakoby politické zastoupení v Tibetu, eh, čili byli političtí agenti eh, nebo obchodní agen, trade agenti Trade. agenti v Tibetu a v podstatě a britská mise Velhase. A v rámci tohoto působil i Charles Alfred Bell, to byl zase zase samozřejmě ta, ta, ten start pro tohle byl jako political officer v Sikimu, Boutánu a Tibetu a v podstatě ten, on, on potom později ve 20. letech jakoby toho už trochu nechal té činnosti v koloniální správě a věnoval se jaksi odbornému odborné tvorbě. Mimochodem jeho The People of Tibet, kdybyste chodili chodili na různé tibetské kulturní realie a podobně, tak podle toho se do dneška jako učí, jo? etnografické prostě ty. Což samozřejmě oni, on, on tam, tam je celá řada jako faktografie, která je fantastická, jo? Ta prostě, On se opravdu v tom prostředí vyznal a podobně. Ale zároveň třeba říká politicky a sociálně je Tibet na úrovni nebo v podmínkách křesťanské Evropy ve středověku ale úroveň žen v Tibetu nebo postavení žen v Tibetu a tak dále. Čili zase prostě, ale zase je tam jasná taková koncept toho reliktu. Prostě Tibet je, Tibet to jako nejsou úplně naši současníci. To je někdo, kdo tady jako zůstal z minulosti, kdo je prostě, kdo patří do muzea. Takže to se potom s posílením toho britského, britského vlivu vlastně hodně, hodně rozjelo. A vlastně reflektovalo se to i v sbírání různých tibetských exponátů a ve vytváření muzeí a vlastně taková reflexe vlastně toho kolonialismu, orientalismu v muzeologii je od Claire Harris, The Museum on the Roof of the World. Ona se později i v své další publikaci o fotografii zase zabývala tímhletím a vlastně Vlastně ukazuje, jak postupně během 20. století nabývala na síle ta metafora Tibetu jakožto, jakožto muzea. A vlastně ona vlastně. Tvrdí, že do určité míry není moc velký rozdíl mezi, mezi třeba dnešními dne, třeba i mezi námi nebo mezi obyvateli Číny a vlastně lidmi, jaksi z doby britské, britského kolonialismu, kteří tedy se dívají na Tibet jako na muzeum, dnes se do něj třeba v rámci v rámci si cestování a podobně jedou podívat jako do Skanzenu, aby tedy zažili tu zemi zastaveného času. Jak to pojmenovali zase naši dokumentaristé. Které také možná zmíníme, ale už nás vlastně asi, asi trochu tlačí čas. Čili určitě to byla. Uh... Ta metafora Tibetu jako muzea byla velmi významná, a my jsme původně i přemýšleli o tom, jestli třeba ta prezentace typu té šangrily nebyla taková typická pro nějaké individuální pojetí různých dobrodruhů, hledačů, pravdy, a na, naopak tato, ta muzejní pro takovéto instituciální pojetí. Ale obávám se, že to, by, to bychom zjednodušovali, ono to nejde takhle, takhle říct a projmout, a ta společnost vlastně nefunguje v rámci nějakých jednoduchých binárních opozic. To znamená, že ty řekněme, ta šangrila i to muzeum jsou takový jako náš náš koncept, naše abstrakce, nicméně, nicméně, eh, nicméně, oni se různě prolínají, diskutují spolu a podobně, a kdybychom třeba přemýšleli nad eh, motivacemi, eh, motivacemi, eh, třeba eh, Lorda Carzona, což byl vlastně eh, typ eh, britský řící v Indii, který jako hodně souvisel s tím koncem velké hry a s tím rozjetím těch aktivit v tom Tibetu, tak vlastně eh, tam bychom možná našli obě eh, ty motivace. Jak to jak tu jak tu tuto touhu se podívat do toho muzea, tak prostě takovou tu zvědavost, jestli se tam neskrývá opravdu nějaká skrytá, skrytá země, která nás všechny udiví. Nicméně, jak jsem říkal, jsou to prostě naše, naše, naše abstrakce. A těm se věnovala právě kniha Donalda Lopeze Prisoners of shangri které to je prostě nej, asi, nej, asi, nejvýznamnější ozvěna orientalismu v, jako v tom vlastně v tibetanistice. Také hodně diskutovaná kritika the one stejně jako orientalismus, orientalismus sám. Jenom tak, mimo, jenom tak pro úvod, Donalcio Lopez junior je vlastně profesorem na univerzitě v Michigan, dokonce distinguished profesor takže prostě jako uznávaný odborník, byl vykonával akademické funkce jako vedoucího katedry, vedoucího ústavu pro děkana a podobně. Specializuje se na tibetský buddhismus a na styk západu vlastně s tibetským buddhismem. On studoval v druhé polovině 70. let. Když vyšel z v orientalismus, tak on byl Vlastně Dá se říct, čerstvě magistrem a v podstatě, v podstatě studu, vystudoval na University of Virginia a vlastně vyučoval a vyučuje četbu buddhistických textů, podílel se na Princetonském slovníku buddhismu z roku 2013 a tak dále, čili poměrně významná osobnost. A ve svém díle se zabýval čtyřmi oblastmi. Jednak vlastně jaksi tibetskou interpretací indické buddhistické filozofie, což teď necháme trochu stranou, potom tedy tím evropským setkáváním s buddhismem a vlastně moderním buddhismem, buddhistickým modernismem e, chceme-li a vlastně tam už jsou, tam jsou vidět jasně ty takové ty postkoloniální tendence, ta inspirace s Heidem a vlastně tím postkoloniálními studii e, a jak už v jeho Curators of Buddha, tak e, vlastně v těch Prisoners. Potom ale on se zabýval i tím tibetským, jak se tibetským pohledem, protože psal o významném tibetském intelektuálu Gedinu Čopelovi, který žil vlastně v první polovině 20. století a samozřejmě se zabýval, a zabýval se i nějakou určitou popularizací. Jenom tak, taková poznámka, než vám o té knize Martin něco stručně řekne, řekne, tak si prohlédněte si i tu její obálku, kde je vidět ten měch s těmi brýlemi, jako jaká si taková, to je vlastně otázka, co to má znamenat. Oni mu to i ty kritici vyčítali, ještě se toho, ještě se toho asi dotkneme v, v té diskuzi, takže předám slovo Martinovi, který vám řekne něco o, tom, o, o obsahu knihy samotné. Skvěle, díky. Takže ty body teď na tom slajdu vlastně odkazují na jednotlivé názvy těch kapitol, aby jsme se trošku vlastně sladili na jednu notu. Za A je tam tedy The Name, která se věnuje tibetskému buddhismu, kterému se dříve říkalo Lamaismus. Pak je tam The Book, E, což pojednává o západních interpretacích a nějakých vrstvách e, narrativu nad Tibetskou knihou mrtvých, což vlastně není jenom knížka, to je celý žánr knih. Tak tam DI, třetí oko, to odkazuje samozřejmě na to astrální cestování Lobzanga, e, rampy e, po Tibetu, e, The Spell, O Mani Hum, e, to je ta nejznámější tibetská formulka, kterou můžete různě vidět různě eh, na, eh, na autech, na domech a vždycky, když je tady free Tibet, že jo, v Čechách, tak samozřejmě omany padlý nesmí chybět. The Art se věnuje tibetskému umění, eh, the Field samozřejmě akademickému prostředí. Tehdy ještě nikoli tolik Tibetanistice jako takové, ale tibetskému buddhismu a jeho reflexi v tom akademickém prostředí. A na konci ta nejkontroverznější část, The Prison, je vlastně ten diskurs kolem uh, Shangri-La uh, právě v té době. Což znamená uh, ve chvíli, kdy jak si docházelo k tomu přerodu mezi uh, Braunovým pojetím shangri fáze a uh, dharma O tom, ale co je na knize tolik kontroverzní, se budeme bavit na konci, v rámci e, diskuze s ohledem na e, ten e, vámi přečtený text. A e, jak už Peter říkal, t, musí se zmínit, že ta kniha vlastně rozpoutala e, bouři debat přesahující to pole e, tí, e, té tibetanistiky. A jejím pomyslným vyvrcholením pak samozřejmě byl ten panel e, na konferenci American Academy of Religion, e, o kterém pardon, o kterém už Petr hovořil a který vlastně se potom přetavil do toho journal, uh, uh, journal um, jak pak se dám to jo, Journal of the American Academy of Religion, kde vlastně vyšly ty kritiky tiskem. Uh, obecně ale se říci, že až na poslední dvě kapitoly jde o nějaký užitečný inventář, nějakou genealogii, jak by možná řekl Foucault, orientalistických představ, skrze které bývají interpretovány ještě dnes ty tibetské realie. Ten inventář představ konceptů a termínů, které si prošly nějakým svým vývojem, aby se je posléze Occident pokusil vlastně použít pro nějaké retorické podrobení si toho Tibetu. Podrobení ve smyslu kolonizace, bychom skoro až řekli. Což se později tedy podařilo až Číně e, s využitím e, vlastně stejných retorických nástrojů. Ale, jak Petr zmiňoval, díky té Blue Water Thesis nehovoříme o kolonizaci, ale o okupaci. E, vlastně ta kniha představuje jakýsi pokus o záchranu takzvané tibetské otázky z těch mytologických spáru šangrily. E, to musíme podotknout, že se jí asi úplně e, nepodařilo. Uh, je tedy, jak jsme uh, uváděli na začátku, uh, teoreticky vychází tak, uh, celá publikace z Michela Foucaulta, Piera Bordier a uh, kromě Saida samozřejmě z IJaza Ahma Ahmácího a pracuje s koncepty, jako je knowledge production, discourse, uh, případně samozřejmě paradigma a tak dále. Ta inspirace Saidem je tedy pouze uh, rámcová. López se například vyhýbá politickému rozměru uh, zkoumaného problému a um, cítíme z toho jakousi snahu posunout uh, tibetan buddhist studies, důležité je tedy tehdy to buddhist s ohledem na to americké akademické prostředí, do, postkoloniál, do postkoloniální éry a kriticky přistupovat, nikoli však spochybňovat uh, nějaké. Dosud vyprodukované závěry. A jde vlastně o to nastavit zrcadlo té samotné tibetologii, proniknout tou fantazí a popsat případ přítomné odrazy eh, nebo ozvěny té populární kultury v rámci akademického diskurzu. Tak kniha nebo ten autor vlastně neposkytuje sice žádné prorocké východisko, není to tedy eh, pionýrská studie z nějaké nadcházející éry. Srší ale tou sebereflexivitou typickou pro všechny postvědní disciplíny. A e, ta úvodní základní te teze je vlastně e, tkví v tom, že Tibet je pouhým diskurzivním konceptem, vytvořeným e, námi, tedy západňáky, když to tak řeknu, a e, vlastně ten nový, nově vytvořený, vytvořený e, Tibet by měl být, když to tak řeknu, analogí e, k, k něčemu jako papeštější než papež. vlastně, tak tibetštější než e, Tibet samotný. A e, nějaké tibetské národní sebeuvědomění, které se v tom možná ozývá, je tedy pouhým otiskem těch západních konceptů e, modernity, které jsme vlastně přivezli e, Tibetanům. Uh, a mm, jinými slovy, Tibet je vlastně takovou duchovní koloniální velmocí. Výměnou za nějakou patronáž, za ochranu, nabízí svou duchovní moudrost, což je ten jediný exportní artikl, kterým Tibet disponuje. A nelze mu ho vzít. Uh, a to je vlastně ten uh, šambalský mýtus přetvořený do nějaké podoby politicko-ekonomické strategie. Ta e, autorová metoda je tedy e, de facto postkoniální dekonstrukcí nějakého procesu stereotypizace. Ten e, vždycky začíná od nějakých adjektiv, co má dobré, špatné, e, tak jak to probíhalo v té prvotní fázi, e, e, když tam chodili misionáři do toho tibetu. Ale tato adjektiva vlastně e, potom e, nějak utvrzují e, a vytváří nějaké trvalé kvality, ze kterých se stávají esence e, a e, vlastně utváří binární opozice, podléhající vždycky dané ideologii. Takže záleží na tom, jak mně se to zrovna hodí, já si vyberu buď to, že je Tibet špatný, nebo to, že je Tibet e, lepší. A vlastně se pořád pohybujeme z nějakého extrému do extrému. Cílem je tedy té knížky vlastně rozpoznání těchto diskurzivních opozic, čímž chce autor posílit argumenty proti čínské okupaci a zároveň upozornit na hrozby těch romantických představ o Tibetu. A e, proč? Protože právě tyto fantazie stojí podle Lopéze v cestě ke svobodnému Tibetu a dehumanizují celý diskurs, který se točí kolem buddhismu, tibetské otázky a jak si tibetané samotný v něm ustupují a mizí, e, kde si povzdálí. Já teď konc předám e, opět slovo Petrovi. E, začínáme už tro, trošku méně času, ale já si dovolím, e, dovolím jenom krátkou reflexi k té diskuzi, která proběhla o of Shangri-La. Vlastně byli tam, byli tam, tři, tři profesoři z, z, britských amerických univerzit, jenom všimněme si, že jde hodně o, řekl bych, uvozovkách americkou diskuzi. A ta americká tibetanistika byla do značné míry spojena s praktikováním buddhismu. A kdybychom chtěli jako zjednodušovat nebo karikovat, mohli bychom tvrdit nebo mohli bychom se posmívat americkým tibetanistům, že pro ně byl Tibet spíš Shangri-La a třeba britským, že pro ně byl spíš muzeum. Ale, ale to samozřejmě není nejde říct úplně, úplně, tak, ale v některých případech to opravdu tyhle tendence bychom mohli, mohli, najít. Tak prvním, kdo vznesl určité námitky, byl David German. On vlastně, to by je recenze na ty, nebo posu, vyjádření k těm Prisoners of Shangri, které bych vám doporučil možná k přečtení jako nejvíce, pokud máte, pokud máte, pokud třeba máte méně času, nebo pokud se tím nechcete tolik zabývat. Protože ty Germanovi argumenty jdou hodně do hloubky, takové velmi myšlenkové bohaté a poměrně sofistikované. On říká, že vlastně ty jsou kně o setkávání, o zkušenosti s jiným, což je to, o čem se tady vlastně celou dobu bavíme, a vlastně ukazuje na limity orientalismu. To znamená, že Lopes vlastně upozorňuje na problém, ale nenabízí, jak si Nějakou alternativu a vlastně e, taky, e, že ten problém je spojen s tím, jakým způsobem poznáváme a e, s, určitou, s určitým vymezením hranic. E, to znamená e, vlastně e, a vytýká vlastně Lopézovi, e, že e, do určité míry e, m, vlastně. E, Uvažuje, považuje kultury za homogenní a přesně ohraničené, což jako už se souvisí s tou jeho metaforou vězení, která mu z toho potom zpětně vyjde. E, to znamená, že vlastně, e, vlastně vytýká Lopezov, že odmítá vlastně takové ty fluidní, fluidní kulturní hranice, e, kde tedy m, vlastně e, jako, kdo má potom být tím, kdo posuzuje, jestli Lobsang Krampa, tedy autor toho třetího oka, do jaké míry je to vlastně tibetské, do jaké míry je to evropské a proč by to vlastně mělo zapadat do jednoho z těchto, z těchto konceptů. Vlastně on v tom, Germano, vidí takový ten limit orientalismu, kde se preferuje vlastně určitá přesnost před kreativitou, před takovým tím vlastně jaksi, kre, kde se tedy ta kultura pokládá spíše za, řekněme, vězení, než bychom řekli za jazyk, kterým se kreativně můžeme vyjadřovat, ať už jsme tedy e, tibetané nebo ne, e, netibetané. A vlastně on, on tohleto pokládá vlastně za Lopézu interpretační konzervativismus. Za to, že Lopez se snaží vlastně do, dostat se, nebo že Lopéz pokládá to starší, pravé, za původní autentické. Jo, to znamená, že prostě vlastně původní význam, třeba sanskrtský, když jsme u té, u té části man, e, u Té části toho, on tomu říkal, the spell, myslím, té, té šesti slabičné mantry e, tibetské, tak vlastně Germánovi e, vlastně týká Lopézovi, že vlastně Lopéz si vezme, e, jak si vyloží na základě sanskrdské, sanskrdské gramaty, gramatizace e, vlastně to, jak, co, ta, co, ta, co ta mantra má, nemá znamenat nebo podobně. A to pokládá za autentické a vlastně za ty různé kulturně kreativní formy, které se na základě toho různě objevují, tak už jako pokládá do určité Míry za degenerativní nebo za nějaké orientalistické nebo něco podobného. No, a v podstatě, v podstatě on tam říká, že ta kniha má jako takovou dekonstruktivní energii a jako dívá se na to s určitým humorem, ale že do určité míry se to potom jako mění až v takový sarkazmus, šklep a takový všeprostupující smutek, kde tedy už je jaksi. Jaksi, eh, který je jako typický pro orientalismus vlastně ve, větším, ve větším, měřítku a vlastně je to limituje takové ty možnosti vlastně setkávání a toho vytváření a přetváření. No. Eh, potom druhá námitka, eh, to byl profesor eh, Cering, šakia, nebo druhá kritika, já jsem to strašně zjednodušil, ale bohužel nemáme úplně prostor, ale rozhodně se na to podívejte, ta Germánová kritika je nesmírně zajímavá. Eh, Cering však vlastně vytýkal Lopezovi, že se zabývá opravdu a že vlastně v těch tibetských komunitách ty, že tou západní reprezentací Tibetu vůbec prosáklé nejsou. Tam to prostě nerezonuje. Třetí oko se nepřekládá, nečte v Tibetu. Většina Tibetanů ten západní diskurs o Tibetu prostě nezná. To znamená, to znamená, že ta, ta ten západní, jak to západní konstrukce Tibetu na ně vlastně nemá, nemá nějaký jako vliv, protože prostě Tibetani tohle neřeší. E, říká, že neznají ani prostě takové ty otce tibetanistiky, jako Kereši Sandor, což byl vlastně jeden z, zakla, jako z takových zakladatelů tibetanistiky, dokonce i Shakya, myslím, udělal mírnou chybičku v jeho méně, když o něm píše. E, takže prostě, že ten západní diskurs o Tibetu byl na západě a pro západ. E, čili, že ty Tibetané nejsou těmi Prisoners, Prisoners of Shangri-La. Také, také vlastně to, co říkal Martin, jako s tím, s takovou tou, řekněme, koloni, duchovní kolonizací nebo něčím podobným, nebo tím vývozem vlastně, vývozem té moudrosti za nějakou ochranu, ten vztah čujen toho, jak si být, světského patrona a, a, toho duchovního učitele, že není relevantní ve vztahu k Evropě, protože, nebo ve vztahu k tomu západnímu světu, protože tam to vojenské a politické spojenectví není takové, jako, jako třeba bylo v těch tibetských dějinách dříve. A další věc, kterou on říká, on vlastně všechno popíral existenci toho buddhistického modernismu a vlastně říká, že to, že tibetané používají ve své sebeprezentaci nějaké módní trendy, termíny, témata a podobně, nemá vliv na změnu jejich hodnotových systémů. A tudíž, že tibetané pouze jaksi mluví jazykem západu, ale to neznamená, že jsou jim ovládnutí, že jsou jeho vynálezem nebo konstrukcí. Eh, nejvíc emotivní a taková problematická je reakce Roberta Trumena. Eh, ten vlastně, eh, mám takový pocit, že mohli bychom říkat, že Lopez se potom chytil do určité takové pasti, kdy vlastně tím jak se tím popírání těch redukcí to, to zase redukuje jiným způsobem. Tak Turmen vlastně je velmi emotivní a uvádí, že byl až překvapen, zděšen z těch zkreslení, že tam jsou tvrzení bez důkazů, že lopes omlouvá Čínu a podobně. A že, se, že jsou dva druhy vězňů, jak tě, tě, že jsou dva druhy vězňů a že jako vězňové šangrila nejsou problém, ale že věz, v Tibetané nejsou vězňové šangrila, ale vězňové Číny. Čili vlastně, že tímto, tím že se zaměřuje lopes vlastně na nějaký problém, který je marginální, tak, nebo tak vlastně popírá vlastně genocidu, popírá problém, který je závažný. A vlastně Truman má pocit, že ten mainstreamový obraz Tibetu není shangri ale že je to právě to muzeum zpátečnický, feudální, středověký, špinavý a, a tak podobně. Čili, čili, a že Donald Lopez vlastně, on doslova říká, že Donald Lopez je záměrně nejasný a tím ve čtenářích vyvolává draždivý pocit hloubky. Což si myslím, že na téhle více trošku jako by šlo něco najít, protože třeba tam je taková ta Tolstojovská metafora o těch vnějších a biskupovi, která opravdu kterou je otázka, jako co, tím vlastně, co tím vlastně Lopez myslel a ono se to v těch diskuzích projevilo. Čili, čili tohleto plus tedy, plus tedy ještě Turman naráží vlastně, vlastně na to, že vlastně... Že, že, se tím posiluje taková ta opozice mezi, mezi dobrým a špatným a že vlastně, že vlastně, vlastně jak, jak, tím, že López odporuje těm, kdo říká, že Tibet byl v úzovkách dobrý, takže vlastně říká, že byl špatný a že to posiluje tedy jaksi, si ty, kteří, kteří v Tibet je to, vlastně, je, to vlastně, z morálního hlediska obtížně, obtížně akceptovatelné. A vlastně doporučuje spíš Lopezovi, aby se věnoval tedy misionářům, objevitelům a imperial, jaksi tibetským, jaksi imperialismu v Tibetu, ale, ale vlastně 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 tvrdí, že Tibet není romantizován tak, jak to, jak to píše López. On, López tam v té knize je několik odkazů, kde Lopez narážil na, na to, že Truman opravdu prezentoval Tibet takovým romantizujícím způsobem a on ho přímo nejmenuje, ale ty, ty narážky jsou patrné. No a vlastně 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 je to taková jako hodně emotivní reakce zložená na tom zhrození a podobně. A vlastně Lopez na to potom odpovídal a odpovídal na to teda tak, že, že vlastně ta shangri -la, jako on zdůrazňuje tu vlastně ten, jak si její evropský základ a to ten vynález Evropanů a vlastně poukazuje na to, že ten Tibet je místo, kde se vlastně naplňují fantazie, ale ty fantazie jsou fantazie Evropanů. On obvinil Turmena z toho, že vede dokonce křížové tažení a že vlastně v jeho popisu jako Lopez tu svou knihu vůbec nepoznává a odkazuje na ten problém těch malých a velkých lží, že jakoby vyvracet, vyvracet vlastně nějaký diskurs o Tibetu tím, že ho budeme idealizovat, je nesmírně problematické a vlastně vytýká Turmenovi to, že Turmen si vlastně podle Lopéze myslí, že tato, nebo má dojem, že tato kniha vůbec jaksi neměla být napsána. S čímž upadá do paradoxu, protože, pro, protože samozřejmě jako nemožnost psát svobodně o Tibetu do doby, než Tibet nabide svobody, je jaksi problematický, problematický koncept. A vlastně to docela do, do zajímavého dialogu stupuje s tím Germánem a jako tu jeho kritiku, myslím, oceňuje a reflektuje. Já nemůžu bohužel zaběhnout do nějak moc do detailů, ale ještě podotýká jednu zajímavou věc, nebo dvě zajímavé věci. Jednu, že on podjímá Prisoners jako tradebook, čili opravdu, že ta teze, že ta kniha je jakoby, ona ji vydala akademická nakladatelství a podobně, ale je ambice dosáhnout širšího množství čtenářů a to samozřejmě jaksi ten vliv na to, jak ta kniha byla napsána a že možná, že ta kontroverze tam byla možná i, ta, i to prisoners, i to, ta metafora vězení byla poměrně posílena, takže to je, to je, možná vlastně tenhle, ten, tenhle vlastně problém, ale jako Lopesi, jej, jej reflektuje. A na závěr uvádí strašně zajímavou zkušenost s tím, že on byl pozván do diskuze, vlastně, kde byl i jakoby oponent. A on říkal, že měl dojem, Lopes, že tam přijde někdo, tedy jak si kdo bude hájit, řekněme, tu čínskou věc. Ale on tam přišel, on tam přišel vlastně člověk z International Campaign for Tibet, Tibetan. A vlastně, když se o tom bavili, tak říkal, že prostě Lopes jako je taky reduktivní a podobně, a že třeba nezmiňuje tibetskou medicínu. A Lopes se zeptal a tibetskou medicínu v jakém smyslu. A vlastně ten dotyčný gentleman říkal, že vlastně tibetané díky své medicíně vlastně, vlastně, nebyli nemocní potom. Jo? Že, a vlastně ukázal tu opak, teda Lopez říkal, že začala hrát tibetská hudba, že už nestačilo zareagovat a byl konec rozhlasového přenosu. Čili, čili, jako do určité míry je vidět i z takové praxe nebo takového osobního zážitku, že, že jako na těch Lopezových argum, ty Lopezovy argumenty jako nejsou, nejsou, byť by jim člověk mnohé, nejsou jaksi nějak chybné. A o tom, o tom vlastně budeme možná mluvit v diskuzi, pokud nám na ní zbyde čas. No. A já se teďka posunu a posunu se k té fotografii, co jsem vám, vám posílal. A tady bych vás poprosil o komentáře k té fotografii. Co si o tom myslíte? Jak to vidíte? Zobrazování Tibetu a podobně. Je to fotografie, kterou tedy pořídil zmíněný White political officer v Sikimu roku 1903 zhruba a silně rezonovala v tibetanické literatuře, výstavách a podobně. Tak jo, pan kolega Brezina, na, už asi má stumený mikrofon, tak bude něco říkat. No, mě tady napadají, když se na to dívám, dvě věci. Za prvé, s tímhle tam jede každý turista, že tohle tam uvidí. Čili hmm. to je to, to je ten obraz, který tam já chci vidět, když tam jedu s tím fotoaparátem na hrudi, abych si to vyfotil a mohl se tím chlubit doma. Jo? A druhá věc, když se na to podíváme, ta fotografie je samozřejmě černobílá, čili to zkresluje, ale vytváří to ve mně pocitový dojem, špinavých zaostalých lidí v rozpadajících se šatech opravdu. Jako. A teď je otázka, jestli to je jenom dojem, a nebo jestli to je realita, to já nevím samozřejmě. Stejný, stejný dojem měl to byl nebo generál na konci je White, to se ještě ukážu. Ano. Jo, ještě, ještě, nějaké komentáře k této fotografii? Ještě někdo něco z kolegů by třeba chtěl říct? Mně třeba přijde, že, že tam strašně vidíte, jak je to stage, nebo že to není přirozené, jak oni tam tak sedí v těch řadách. Jo, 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 Srovnejte se, ať, ať vás můžeme zvednět ten mlínek. A, uhum, uh, jasně. Ještě, ještě, nějaké komentáře? Ano, Mám no, no, no Ano, uh, samozřejmě. Mě zajímá jenom, co mají uh, na těch hlavách, jenom jestli byste to mohl okomentovat. Aha, uh, to, jsou, to jsou paruky. Uh, to jsou paruky, patrně, patrně z zjačí, zjačí, srsti. Uh, upřímně řečeno, ne, nevím, jaký měli, ono, účesy byly v Tibetu docela signifikantní a výrazné, ale jako nevím, jaký ty paruky měly smysl, jestli jako uh, to bylo skutečně, oni, oni ty, to jsou jeptišky, oni měli, nebo oni měli oholené hlavy, tak jestli to byla snaha se nějak uh, prezentovat, ale podrobněji to okomentovat nemůžu, ale podívám se na to, antropologie, zkusím pak napsat do na diskuze, antropologie jako vlasů je v Tibetu nesmírně zajímavá. Uh, ale jednoznačně prostě jsou to, jsou to paruky, takže opravdu asi snaha, jo, tak já nevím, prostě snaha se jako, jak si, jak si pro ně to bylo taky jako zajímavé se setkat s těmi Evropany, že jo. Tak. Tudle fotografie rozebírala Claire Harris a je to vlastně, foto, je to vlastně fotografie, která vlastně vznikla při té, při té britské, nebo v rámci, nebo v okolí té britské, britské mise, expedice do Tibetu. V podstatě, ta koloniální fotografie se začala rozvíjet vlastně v rámci takovéto snahy o typizaci těch lidí Indie, Tibetu a podobně. A byla snaha prostě fotografovat jaksi určité antropologické typy, představitele nějakých etnik a podobně od druhé poloviny 19. 19. století. A samozřejmě předtím před ten Tibet, jako neby, jak nebyl fotografován a nebylo možné se do něj úplně tak jednoduše dostat a byly s ním poměrně problémy. Henry Sovětš Landor třeba uváděl, ale ten jeho cestopis je velmi, velmi jaksi takový podezřelý, tak uváděl, jak se pokoušel fotografovat, jak to nešlo, jak ty, ty lidi jak jich na ně mělo vliv a podobně. Čili vlastně byly, všechno byly kresby, představy, ono to podporovalo, tu imaginaci a pak byla potřeba to pojmout vědecky. Objektivně, vyfotografovat si ty lidi, vlastně ta antropologická fotografie se v, strašně silně rozvíjela, takový ty The People of India a podobně, čili vlastně to byl takový ten klasický koloniální postup, udělat si mapu, udělat si cenzus, založit si muzeum a v podstatě, v podstatě mít jaksi z hlediska fyzické i kulturní antropologie mít jako zdokumentované ty typy těch lidí. Ale ono se to přestávalo dařit. On třeba i ten Lawrence Austin Waddle, který ho jsem zmínil, tak vlastně nechal takhle vyfotografovat jako album typu, které rozebílá Claire Harris a ono nikdy nebylo publikováno. A nebylo publikováno právě proto, že ty lidé se se zjistilo, že jako ne, nezapadají do těch typů. Že se prostě, oni už byli od z Darjeelingu dost často prostě ovlivnění zase jiný kulturami, prostě, prostě nebyly to tibetané, jak, jak je potřeba, jak mají být, jak je chceme. A tahle ta fotografie se třeba u, vě, u dost významných výstav o Tibetu se tahle fotografie prostě publikovala. Tohle jsou tradiční tibetané. E, ty museli být nalezeni, museli být opakovaně publikováni a vlastně ta e, fotografie se řika, stala, jak říká Claire Harris, ikonickou a imunní vůči dějinám. Čili ona se, v obradu, když chceme obravdového Tibetana, tak my se nepodíváme na, nebo máme trochu, někdy můžeme mít problém se podívat nebo do antropologické publikace nebo do publikace o Tibetu, tak vlastně tam moc nechceme tu třeba je co má na nohou kroxy, nebo co prostě má péřovku sice v barvě, v barvě své, jak v barvě svého roucha, ale prostě tohle, tohle se nám nějak tak jako líbí, líbí víc, čili bylo to takové to zavírání těch lidí do těch typů a stereotypů. Tady k tomu mám ještě jednu věc o které psala velmi zajímavě Diana Lange, to je polovina 19. století, takzvaná Weissova sbírka. A to vlastně, byly, to vlastně byl Oni se to objednali vlastně koloniální úředníci od Tibetiana, který se shodou okolností vlastně dostal, dostal vlastně na tu vlastně, nevím, jestli to bylo přesně, jestli to bylo tak, nebo v kůl, ale to je jedno. A prostě, a oni jim nakresli, jak typicky, kdo teda vypadá. Jo? Takže to už ta kresba to takhle, ta kresba to takhle jako schrnuje, řekněme, typolog, typizuje a ta fotografie, ta už byla problematičnější, protože oni ji pokládali za objektivní a už museli ty typy hledat a dělalo se to selekcí samozřejmě potom. Takže ty fotografie se prostě přetiskovaly ty samé a, a, některé se netiskly vůbec a tak dále. Nebo nepublikovali nepublikovaly vůbec. Jenom abychom si tady představili e, úplně nalevo, takový ten gentleman na židli, to je samozřejmě britský gentleman. E, podívejme se úplně napravo na tu dámu a případně na tu dámu pod ní nalevo. Tam je napsáno Lhase Kiemen a Cangi Kiemen, tedy Lhaská žena a žena z Cangu, které se samozřejmě typicky se liší svým účesem, který prostě, kdo je žena z Lhasy, tak má mít účes, jak si takový ten prodloužené vlasy, případně s takovými těmi rohy, tak to, že kdo je žena z cangu, tak má mít takový ten rám a na něm zapletené copy. A už je prostě jasné, jak má kdo vypadat. Jo? A když, když by o toho nezapadal, tak si vyfotíme radši někoho jiného, že jo? Aby, aby teda, jako, jak si tomu odpovídal té představě naší. E, třeba tam je pěkně vidět, e, třeba je tam Kampa, obyvatel, e, obyvatel, Kamu. Kampové jsou takový ten zelený, zelené roucho, meč. To jsou známí válečníci, že jo? E, agresivní, jak by nemohl mít meč, zároveň ale velice nábožensky obdaný, tak si vezme i modlitevní mlínek. Zároveň, zároveň ale taky dělají takové věci, jako že loví a taky se věnovali silničnímu banditismu a tak dále. Čili vzniká už jakýsi, jakýsi, jako koncept, jakýsi typ zase kampy a podobně. Ono samozřejmě, ale to není úplně jako tak jednoduché, protože mezi těmi regiony ty lidé cestovali, vyměňovali si zkušenosti, studovali mněši odtud v různých klášterech, byť byli ve svých kolejích podle regionu, dámy se provdávali leckams od Himalaje až, až, až někam do Činchaje a tak dále, čili ale prostě tady vidíme tu snahu teda o, tom, o toto zavřít do nějakého typu stereotypu. A protože už nám opravdu chýlí čas, tak e, tady jenom jsou komentáře e, Whiteovi k té fotografii. E, to mluví za sebe prostě. E, byli jsme na most desolate spot. E, vlastně e, ty, e, ty dámy z toho kláštera byly poor creatures, indescribably dirty, e, living in ignorance a podobně. Nicméně se White z rasového hlediska e, z hlediska tedy smiloval na tou abatiší, která má, myslím, Good Face tam psal nebo něco takového. Ehm, takže, takže, e, takže on to hodnotil jako velmi, velmi, velmi tvrdě, velmi, velmi rasisticky a podobně. Na druhou stranu, později ta fotografie vlastně žila dál, měnila ten kontext, to znamená v těch výstavách, které potom zmiňuje Claire Harris, už byla prezentována jako, jako důkaz nějaké tradice e, důrazu. E, oni přece ty... E, Neptišky nejsou jako špinaví barbaři, oni jsou duchovní. Pro ně ty hodnoty, ty hodnoty, které vlastně vyznáváme my, ty materiální, nemají smysl, oni hledají něco jiného a podobně. Takže i do té fotografie, která už byla stereotypizovaná svým autorem, si můžeme promítat, přepromítat další stereotypy a některé ty fotografie takhle žijí, prostě žijí dále. Já už dám slovo Martinovi, pak se k tomu můžeme třeba vrátit k diskuzi nebo zůstat o chvilku déle, budete-li, budete-li chtít. Možná trošku navážu teď konc, abychom uh, otevřeli tu diskuzi, protože uh, přeci jenom mě trošku baví vlastně sledovat to, jak se prezentuje sám Tibet, třeba i dneska na uh, sociálních sítích. Takže je zajímavé sledovat nejenom oficiální účty, ale potom i takové ty, uh, řekněme, národnostně cítící Instagramové účty, které přesně zobrazují to, o čem teď konc mluvil. Petr, což znamená, jsou tam záběry třeba ze svateb, aby bylo pěkně vidět, jak vypadá uh, typická tibetská svatba v Cangu, jak vypadá typická uh, holka uh, z Kamu, když zpívá a tak dále. A takže vlastně tenhle ten uh, diskurs pořád přetrvává a dál a dál se uh, replikuje i dnes na těch sociálních sítích. Tak. A... Teď tím pádem za nás s Petrem všechno.